vivono si besemzi. Jedeme domů! Musím se dočíst! Dočteš to jindy, valí se na nás dědula! Pán Burns je mrtev. A zrovna dnes se mu chtěl ukázat svoje tetování. Můj nejmilejší šéf. Pane Burnsi, snad je lépe, že jste skonal dříve, než mohl čas otupit vaši krásu. Živil jsem se vším, co mi přišlo do cesty. Naštěstí mě paní Krtková kojila tak dlouho, dokud jsem nenabral další síly.